těší. Pěkná, no. Já jsem toho názoru, že ti lidé, kteří budou číst, tak nebudou říkat, já jsem připravila hledat, ale řekne se jenom jejich jméno, název toho, co čtou a budou číst. Souhlasíte s tímhle postupem? Představovat sami, anebo nás bude představovat Jana. Takže je nás 8 bezpečně a když by každý měl 10 minut, tak jsme na hodinu 20 plus Ondřejovi mezi hry. Takže jsme na hodině a půl. Tak se snažme teda držet nějakých těch, do těch 8 minut. Co tomu říkáte? Vážení přátelé, vítám vás u nás přívodně. Scházíme se tady v obdobném složení jak vystupujících, tak řekla bych i diváckém po roce. Stalo se vlastně už tradicí, že v těchto sichravých podzimních dnech si připravuje literární spolek LIS, který působí při naší knihovně nějaký pořad. Je tomu tak proto, že právě v těchto dnech probíhá svátek poezie, jmenuje se Dny poezie. Monika projela okolo kapličky a začala šlapat rychle, protože šel déšť. Jak zrychlila, tak zpomalila. Něco jí zaujalo, ale nedokázala povědět, co. Tak zase zrychlila. Ještě než dojela domů okrát, věděla, že se musí co nejdříve vrátit. Pak byla škola, seminárky a rozbité kolo a protivnámáva a Moniku kaple nejsvětější trojice začala přitahovat stále víc. Vlastně ne kaple, ale touha vypátrat to něco s velkým dnem. Asi 10 metrů od kapličky, úplně zarostlá v kopřivách, stála socha. Moniku nikdy sochy nezajímaly, proto jenom zpomalila. Moniku zajímali ti, kteří sochy dělají, nebo ti, podle kterých se sochy dělají. Jak je to v životě podivně udělané. Když zas za pár dní vzala kolo, ono se stočilo ke trojici. Cestou si ustanovila, že musí té podivné příležitosti, k jaké musí přitesanému kameni zbavit. Prohlídne a vymaže. Protlačila kolo mezi kopřivami, byla tam holka jakási. Jen od kolen nahoru obrostlá mechem. Asi dost nedbale zpracovaná. Ruce podivně sepnuté, ale asi ani ne svatá. Tu by snad udělali pro Boha důkladněji. Možná to ani nebyla lajdácká práce kameníka, je déšť, vítr, mráz. I na kamenné horce může být eros. Dobře už ví, může vymazat. Je daleko více a daleko zajímavějších věcí. Ujížděla a radovala se, že bude mít pokoj. Neměla. Na příště si přetáhla rukávy svetru přes dlaně a začala likvidovat kopřivy okolo sochy. Docela to šlo. Stvoly byly suché, stačilo je ulámat. Socha dostala světlo a změnila se, jako by rozsvítila. Ale třeba si to myslela jen Molika, jiného by to nenapadlo. V něčem, zejména v těch nejdůležitějších věcech, byla Molika důkladná. Našla asymetrové poleno, bylo dost těžké, dost se podřela, kousek ho táhla, kousek valila, založila z obou stran kameny a posadila se naproti kamenné holce. Slunce už bylo nízko, svítilo holce do očí. Monika si začala vymýšlet. Monika si složila ruce pod hlavu a začala hypnotizovat černý cár nebe nad sebou. Jak dlouho asi může trvat, než přiletí první? Pomalu se ochlazuje, ale Monice, zachumlané do spacáku a vybavené termoskou a kafem, je celkem příjemně. Opodál jí nehnutě pozoruje a střeží kamenná holka. Monice to dodávalo pocit bezpečí.
jejich představách narostla soše křídla a Monika si ji pasovala na svého anděla strážného. A nejen to, už dávno se stala její důvěrnicí. Ne, že by se jí Monika svěřovala nahlas, ale měla pocit, že jí ta kamenná dívka čte myšlenky. A tak s ní občas rozmlouvala, jen tak tiše, v duchu. Stejně jako dnes, kamenná holka moc dobře věděla, proč se Monika přijela a proč se rozhodla přenocovat pod čirým nebem. Naslouchala Moničiným myšlenkám a mírně se usmívala. Monika přijela... Já vím, život nekončí na planetě Abrahamovi. Já vím, i když většinou nevím nic, nebo jen o málo víc. Já vím, někdy se ohlédneš zpět, kolik je to let. Já vím, život je propiska, jenom nevíš, kdy ti dojde náplň. Když je člověk u nás, nemyslí na konec, má plánu na rozdávání, snikmání, na doptání. V místě sliby jen zkušeností. Monika ještě chvíli seděla před sochou a obdivovala její ladné tvary. Lidské tělo sice připomínala pouze v náznacích, ale byla krásná. Monika si nepřipadala krásná. Nechtěla sice vypadat jako modelka, ale krásná chtěla. Do dnešního dne si přála být jen tak normálně krásná. Nyní ale cítila, že tajemná dívčí socha je krásná jak si zvláštně, velmi neobyčejně. Monika, ach věj. To jo, to je pravda, že ze všech oblastí českého jazyka miluju nejvíc poezii. I ten včerejší literární poetický pořad mě natknul. Ne, že bych ty básně neznal, ale hlavně přednes byl výbor. Až na jednu báseň, tu jsem obsahově nějak neznala a ušívala jsem se, jak mě v ní autor odhal. Parku, hladění i omakávám. Je příliš chladná, tak to vzdávám, že ptámy nemáš nárok. Ano, ano, je to tak. Tak jsme si užili žít pohoře. Ve všedních budicích, trochu bezobsažený. A přeci již obnajdu. Stejně se nikdy nedovím tvůj opravdový příběh. Mlčíš. Tak jako všechny sochy a kameny. Možná, že právě v tom mlčení je síla soch. Mlčením nás provokují ptát se, proč tu jsou, co nám v tom nehybném zlomečku času, zastavené na věčnost, chtějí sdělit. Monika přemítala o tom, co žena lidskou duši k tomu, že se člověk postaví před kámen, a kousek po kousku z něho dobývá konečný tvar. Ticho, jsem tu sama. Najednou proletěl nad stromy pták a za ním jakoby dosnívalo co to může znamenat. Odchází na chvíli k nedalekému rybníčku. Náhle někdo za mnou pohlasně promluví. Je ve mně uklizeno. Tichý sníh. Stoupání neklidů hlídá hráz dveří. V poušti jen výsostné hlasy lir. Význam té chvíle jen znalec kráse změří. Tři tečky za větami, vykřičník. Stohadích otazníků skamenělo. Poslední jako výkřikčník. Tuším, že zmrazit chce v kámen tělo.